Nocivy. To je krása. Ty máš tak jemný ty ruce. No dobrý, jsme úplně utek někam. Pojď ke mně, já budu nalikávat na sebe, ať to vidím. Mě to málem učesalo. Hezky, viď? Ty kačo, to je nátěr. Ale udělám na Toma. Jo, baterka nabitá. Ty vole, tak to nebylo pod kontrolou. Dobrý kopilot. A to se nepapá, ale. Moc blbnu, hele. Tohle se nepapá. Ty jo, jsem ho teď ztratil. To se nepapá. Spíš si můžeš takhle jako hrát, jo? No, dobrý, stačí. To nejde dlouhý. A pak nemám na čem se stříhat. Dobře.